Tak jo, čas na španělskýho ptáčka. Nikoho nezdravím, tady Flygan.cz není a už vůbec nevítejte u nového videa. Je tady ale další nedělní fekálie, ale nejsem tady sám. Je tady velmi známý velitel gengu mladých zlodějíčků a největší expert přes čerstvé pečivo, Šmejdus Šmejdelf Hňup. Šmejde, přivítej. Čau. No nazdar, dobrý den, schválně. Jsem zvědav, kolik z tebe dneska získáme slovíček. No, dnešní hra se jmenuje Strašpitlík a jenom když slyším to jméno, tak se mi svíraj půlky. Protože já nesnáším zdrobněliny. Já když jedu takhle za babičkou, někdy na oběd na večeři a přivítá mě slovy Melíšku, ty máš tak krásnou košilku, tak mám chuť ten její dům podpálit, Švejde. Co se směješ? No ano, je to tak. Nesnáším zdrobněliny a tato hra Strašpitlík, což by měl být videoherní kousek z roku 2006, má to být hra podle stejnojmenného filmu, který jsem neviděl ani vidět nechci, no ale je to druhý díl už, protože tady se vypráví příběh nějakého jeho alter ega, což je tenhle nabušenec. Jdeme na to. A pane, zachytili jsme vysílání od prezidenta Alzheimera. Na obrazovku. Strašpitlíku! Vy neukázněný, namyšlený, sebestředný. Jsem rád, že jste se ozval, pane. Neuprostlechl jste přímého rozkazu a porušil jste 52 intergalaktických zákonů. Okamžitě se mi hlaste, slyšíte? Okamžitě degraduji vás a... Děkuji vám, pane rybíři. Teď všichni jen přikivujte. Ano, děkujeme převelice. Abych pravdu řekl, tohle jsem od této hry nečekal. Já jsem myslel, že tady budeme sbírat rybíz nebo tady babkám umývat lokty nebo něco podobného, ale ono to vypadá na pořádnou střílečku z třetí osoby, ale ta citlivost myši je příšerná. Ty vole, když se podíváš na tohle Strašpitlíka, ono se to jmenuje Strašpitlík ESO v akci, tohle je asi ESO, to je to alter ego toho malého Strašpitlíka. Tak jakoby vypadá to, že skipuje leg day, dámy a pánové, moc ty nohy teda neposiluje, ten jede každý den jenom ruce posiluje, hovězí do sebe háže, ale nohy už dlouho ne. Ne, si se nezaposiloval. Co to je? To je mega žaludium. To je, dámy a pánové, zlatý žalud. Pokud už... jste natočili více jak 20 filmů pro dospělí, tak se z vašeho žaludu stane mega zlatý žaludium, ty vole. Tadle hra vůbec není špatná, Šmejde, upřímně jsem nadšen zatím. Jsem nadšen, co ty? Jako jsou tu mega žaludia, máme tady tohle nabušence jak z akčních 80kových filmů, co na to říkáš? Líbí se ti to? Co bys k tomu řekl? Je to dobrý, ale co se ti zatím líbilo nejvíc? To mega žaludium, jaký koupím takový mega žaludium, jo? Plyšový mega žaludium ti koupím, Šmejde. Tadle hra dokonce je i označená, že obsahuje nahotu. Nevím, jestli jako tím myslí ty stehna tohodle ESA v akci, ale každopádně tam jsem viděl na Steamu v komunitním centru, kde se baví o této hře, tak nějaká matka se ptala, zdali může svému synáčkovi dát tuhle hru, protože údajně obsahuje tu nahotu, ale nevím, nějak tady neočekávám nahé babi, to by si ti líbilo, Šmejde, co? Já jsem ho na to nalákal, dámy a pánové, na to musíme asi nějak kliknout. Ty vole, co to dělá? Když zmáčknu E, počkat, já zmáčknu E, co to dělá? Okej, okay, asi je v pozoru, co musím zmáčknout? O můj bože, tyhle ty starý hry. Použití! Lomeno akce je na trojce. Ach ty staré hry, já je tak miluju, trojka. Ty vole, opravdu to je na trojce. Ečko, enter, mezerník, takový věci, ne, dáme to na trojku. Ale i když je to docela blízko dvojitýho V, takže možná jako není to tak špatný mít to na trojce. Tu hlavní akci, ale musíme se už dostat do té věznice, do toho Guantanama, vole. Nebo nám zase zavolá pan Alzheimer, on se jmenoval Alzheimer, ten velitel náš, a zase budeš řvát. Strašpitlíku, ty sebestředný
neukázněný hovado. To je, když někdo potká mě, tak taky mi to říká ty sebestředný youtubere. Robostráže se pomátli, přesně jak říkal strážce. Aha. Robostrážci se pomátli, čmejdy, oni jsou úplně mimo. Oni jsou úplně šílení! Aha, mi ta hra spadla asi. Sakra, co se zas... Mi ta hra spadla, šmejde. Podle mě ta hra zešílela stejně jak i roboti. Jsme zpátky, ale to jsou úplně blázni. Ty vole, oni jsou takový blázni, že... Očekávám jenom, až mi hodí 20 000 donate. Jsou magoři! Dobrý, tady pořád akorát všechno svítí. Šmejde, ty toho dneska zase moc nepovíš, co? Jaký něco prozradím, šmejde, jako ty ani nic nepovíš takhle. Víš, proč si tě tady beru, šmejde? Protože kdyby náhodou někdo přišel do pokoje a viděl, že tady sám hraju tuhle tu hru Straž pytlíka, tak mi pošlou prvním autobusem do Bohnic. Ale když jsi tady ty, tak se můžu vymluvit a i divákům, že to hraju kvůli tebe, že jsi tady ty a hraju to kvůli tebe, jinak bych to ani v žádném případě nezapnul. Zapnul, ale musím jako dělat, že ne. Po nocích, vole, moje nejoblíbenější hry. Lovecká sezóna, Hledá se Nemo, Straž pytlík a kurňa. A je zase to spadlo! Ježišmarja, tyhle ty starý hry! Ještě jednou to spadne a já po tobě, šmejde, hodím sandál. Co tady zase dělej? Počkat, tu už je druhá vlna. Tu už je druhá vlna těch bláznů, to... oni jsou úplně blázni. Teď tady hajlují, to oni jsou úplně blázni. Nacističký zblázkyní roboti, no díky bohu, proč mi to ukazuje znovu? Tak... To je blbost, a mě to píše, že mám 20 granátů, počkej. Ty vole, to není jenom granát, to je mega granátium, bych se nebál říci, no tak to tady dáme ještě jednou. Šmejde, připadám ti vtipný, připadá ti tady Straž pytlík, vole, aby Straž pytlík se neotočil 30krát kolem své osy a nedal ti tím jeho kopytem do hlavy, no aby ses už tak nesmál. Ty se furt ještě směje a další, ty vole, oni jsou pémagoři. Cože, vole, já jsem dostal teď zprávu z banky, že mi poslali tyhle šílen, že se úplně zbláznili už, doslova do písmene a že mi... Já zase to spadlo, já se na to můžu. No, abych to dořekl, přišla mi zpráva z banky, že se už totálně zbláznili a poslali mi 20 táců, prý na nové košile. Dobrý, no co? Ty si to nedostaneš ani korunu, šmejde. Tak jo, teď jsme tady, už jsme v tom vězení, už jsme v tom Guantanámu. A kde je Velký Bob? Ať to není Velký Bob, prosím. Jsem Velký Bob. Nemůže to být vězení bez Velkýho Boba. Tak jo, kliknu velmi rád zase na trojku. A ne, to jsou zase ti blázni, já jim hodím granát do huby. Ty vole, počkat. Viděl jsi tu rybičku, šmejde? Ty vole, to je jak kdyby byla 80. minuta fotbalového utkání, prohrávají 2-1 a Petr Čech musel udělat svůj životní zákrok. Ty vole, no to já už jsem myslel, že už jsem hrál všechno. Ale ne, já teď tady hraju za nějaký přerostlý, nadopovaný kuře a pakže kuřecí maso není nadopovaný. Dámy a pánové, když jíte kuřecí maso, jíte maso z takových stvůr, protože to nadopují, že v těch velkochovech to nadopují, dávají jim antibiotika, uřežou zobáky a pak vám to dají na talíř, že? Takže se veganům nemůžeme vůbec divit jejich životnímu stylu, protože tohleto, dámy a pánové, tohleto dostáváte na talíři. A kromě těch sluchátek a zbraní, ale jednou jsem vyležral kuřecí v KFC, jsem dobrý, 3 hot wings, prosím, a najednou tam jsem zviděl zbytek sluchátka, ne? Protože oni v těch velkochovech, zase to spadlo! Oni v těch velkochovech jim dávají sluchátka a pouští jim dobrou muziku, aby nebyli tak vystresováni. A to maso bylo dobrý, ale víš co? Ne, není. Já se bojím to přeskočit, ale asi budu muset. Vem. Ty von, to má jetpack jak Carl Johnson v San Andreas. Jsem vždycky dal cheat na jetpack a to jelo, jetpack joyride, ta mobilní hra tady. Tak. Pohodička, ty vole. Zde, jestli vidím správně, tak tady je nějaký megažaludium další. Ne, to nevypadá na megažaludium. Co se to děje? To je útok na Pearl Harbor, nebo co se, proč je tady tolik výbuchů? Je, zase ti blázni, šmejde, zase, oni se zase zbláznili, oni se pomátli. Ježišmane, oni už jsou úplně pomatení.
Oni by mohli být youtubeři. Zase. Já na to kašlu. Proč já to dělám? Proč se trestám? Proč se trestám? Tahle hra je jak... Hra tuhle hru je jak, jak samobíčování. Sám se... Podej mi bíč a si mrme párkrát. Já to kašlu. Ještě jednou to spadne, já tu hru vypínám. Za to můžou ti blázni. Sice jsou blázni, ale jsou to i hekři. A krekři. Oni mi tady hackujou tu hru. Jo, to je až moc brutální střílečka už. Tady si vy zastřílíte více než v novém Doomu. A to je co říct. Ty zase tady hážou ty rybičky. Hodím po nich mega žaludium a budou mít po srandě. Já jim ukážu. Ta zlatá věc, kterou emitují zničené objekty, je žaludium. Je to ten element, který slouží jako platidlo. Žaludium, tady se platí žaludama, jsem zjistil. Tady si můžete koupit asi nové oblečky. Na svého strašpitlíka platíte žaludiem. Jo, a jako nevím, jestli bych si chtěl koupit nový oblečky, nějaký nový punčocháče na něj nebo tak. To asi ne, spíš bych mu chtěl koupit nějaký, dopřát mu nějaký ten posilovací přístroj na ty nohy, protože jako prsia, jako hrudník na jedničku. Perfektní, nebo jak se říká ve škole na vysvědčení, výborný, ale nohy... Nedostatečný, pozor, nedostatečný. Oni to potom v těch obchodech ještě tam to napumpujou. Napumpujou ty stehínka vodou, aby vypadaly objemně. Ale ne, ty kuřata vypadají takhle. Ach jo. Kuřecí už nikdy nenám do pusy. Lehký jak facka. No. Já ti dám facku a zatočí se ti ty kopita na nohách. Ale jako... Gameplayově to není špatný, sice tady jenom chodíte a zabijíte, což třeba jako v Doomovi děláte taky, ale tam do toho máte ještě skvělý soundtrack a tady máte český dubbing, takže český dubbing poráží vše. Dámy a pánové, když Čech slyší, že jde český dubbing, co, kde, jak a kolik to stojí, 5000, nevadí, i tak si to koupím, protože tam je český dubbing. A mě to zase spadlo. Platforma! Co z toho vyletí? Já jsem očekával mega žaludium, ale v pohodě, teď jsem, dámy a pánové, musel zabít tolik bláznů jsem naposledy viděl v přeletu nad kukačím hnízdem od Formana. To byl samý blázen, no nic. Klikneme na to a teď se změní svět. Lidi se k sobě budou chovat hezky, lidi začnou sledovat jen kvalitní obsah na YouTube. Ne, to radši ne, to by se na mě nedívali v tom případě, tak... Přístup zamítnut. Kdo jste? Identifikujte se. Jmenuji se Igor Hnízdo. Automatický obranný systém věznice. Já... To bylo schválně. Jen jsem chtěl vědět, jak mě odsud můj tým dostane. Takové menší cvičení, aby se vám neskrátili žíly. Dobře, veliteli, jdeme pro vás. Úkol dokončen, šmejde. Zvládli jsme to. Takže získané žaludium. Získali jsme docela hodně žaludia. Ty vole, dej, ano, pojďte k tatínkovi. Tak žaludi už přišli k tatínkovi ke mně, no a my pokračujeme. Uložit, tak ne, ježišmarja, ano, všechno to uložte. Já chci uložit hlavně to moje žaludium. Tak jo, další úkol se jmenuje Děravá střecha. Ta hra nemůže být více dvojsmyslnější, už si myslím, ale... Vy uvidíme, co nás tam... Ty vole, my budeme řídit loď, šmejde. Šmejde, chytni se za stehno, protože tohleto bude velký. K náklonu nahoru slouží num 8, nebo myš? Prima, ano. Zkuste špičku lodi nasměrovat dolů. Špičku lodi dolů, ano. Já jsem dobrý, ta hra mě tak chválí. Mě chválí český než moje mamka, otočení 4-6, okej. A nemůžeme už jít dopředu? Ty vole, já neurčitě vaše tutoriály. Hodně štěstí, kačko. Jste připravena vyrazit? My nehrajeme za strašpitlíka, jo, my hrajeme za tu krásnou zrzavou dámu. Vypadá jak Zaira, nebo jak se jmenuje ta postava v LOLku, no to je jedno. Měl jsem tady 20-minutový tutoriál, jak řídit tuhle loď. Tak v GTA Vice City, ta nejtěžší mise s tím RC letadílkem, jak se museli plentovat na tom staveništi ty bomby. Děravá střecha, no jo, jdeme nějaký ženě pro děravěc střechu. A ještě... Co to? Tak to je ukázkový dubbing. Jdeme opravit děravou střechu a potom jdeme zateplit vlhký sklep, dámy a pánové. Já už nechci tady žádné tutoriály.
Dobrý, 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 už mi to přestalo konečně rozmazlovat. Letíme! Letíme na Ibicu, šmejde, jo? Letíme na Ibicu. Do amnézie letíme. Ale český dubbing je na špičkové úrovni, dámy a pánové. Jak jinak, český dubbing nikdy nesklame. Nikdy. Tak, letíme. Ty vole, co je? To vypadá jak ty potvory z Minecraftu. Ne, že bych někdy hrál Minecraft, to ne, to ne. To tady, šmejde, hraješ Minecraft? Šmejde, ty si to nechceš přiznat, pojď jim tady říct o tvůj Minecraftový příběh. Hraješ Minecraft? Ne. To je dobře. To je, ale tak, lepší než Call of Duty. Ne, já už nemůžu tuhle hru hrát, já už nemůžu pokračovat. Já jsem po velkém večírku včerejším. Já to nezvládám, šmejde, já to nezvládám. Už jsem natočil, kolik? Přes 30, 40 nedělních blbostí, ale já nemůžu dneska, já dneska nemůžu. To je jako už pro mě moc, jako 20-minutový tutoriál, jak řídit loď. Potom tady akorát střílet do nějakých létajících ledovců a já to nezvládám. Šmejde, pojď jim něco říct místo mě, pojď jim říct nějakou básničku, zaspívej jim něco, prosím. Šmejd prý odmítá říct básničku, že si za to účtuje 2000 a to nemám po kapsách zrovna. No nic, budeme rádi za každý like a koment, nezapomeňte navštívit popis videa, je tam obchod G2A, PC hry velmi levně, na stránce Geekbang na druhou stranu jsou má trika. Tak už je ode mě všechno, mějte krásný den, ale je čas stípnout to jako červený Malborka do popelníku při západu slunce ve Zbyslavicích. Mějte se krásně, čau čau čau! A nepoužívejte zdrobněliny, nepoužívejte ty zdrobněliny, miláčkové moji.